Již tuto sobotu 20. července se uskuteční na hradě Seeberg historický jarmark s bohatým programem. Od 10 do 18 hodin se v areálu hradu rozběhne trh tradičních výrobků a řemesel. Historický jarmark je jedna ze 4 akcí festivalu Rok na Chebském venkově. Je to už tradiční akce, která už se koná několikátou sezónu a má vždycky své téma. Po loňském úspěchu zdobývání hradu Švédy jsme letos zvolili téma národopisné, takže Goethe v Čechách. Postava Goethe bude osobně přítomna spolu s dalšími významnými osobnostmi historie a pořadatelé chystají i jedno překvapení. Chybět nebude egerlandský folklor, lidové písně a tance. Samozřejmě k tomu bude přizpůsoben i ten doprovodný program. Dětské dílničky, ty už jsou tady také tradiční, i ty budou letos tematicky zaměřené tedy k egerlandskému folkloru. Kromě toho zase se návštěvníci mohou těšit na bohaté občerstvení, řemeslný trh a určitě pro ně přichystáme ještě nějaké další překvapení. Hlavní program začíná po obědě a podobně jako u dalších akcí na Seeberku bude jezdit zdarma autobus ze zastávky Sady ve Františkových Lázních. Vstupné pro dospělé činí 100 korun, za dítě 50 korun.